To bude asi rukama spíš, viď? No, jdi to jo. to je můj první jakoby z kopce, no. Takže... Ty zatáčí se lidé holince na výškovku, a tím, že to má na pultíku, jo, tak můžu dělat taky ty mikroskopické pohyby, jo? Protože já pořád to mám jakoby zafixováno, že to musím dát hodně, jakoby, víš. To jsou úplně nepatrnoučký pohyby. No, já se s tím hraju. To je paráda, ty. Má strašně malý. Má ještě menší vypadaj, než má to moje Aero, jo? Protože já bych v tomhletom bezvětří téměř nemohl lítat. Toto Aero tam se krásně drží. Má malý plošný zatížení. Takže máš jenom volšovou ruce, jo?